Termín a místo, nyní a zde, sobotní večer v budově D, svědkové další, lampa a skříň, poschodí šesté, snad o něco míň. Hrají se songy o životě, o lidské touze, štěstí a samotě. Za oknem svítá kazeťák stich, cítím tvé teplo a cituji z nich. Nenajde mnoho, odláhve špunt, rozbité hnízdo, spálený grunt. Pozítří ráno zasedne soud, zaslechneš chrastit řetízky pout. Písařky budou protokol psát, budou chtít vědět, kdo tě měl rád. Řekni, že nevíš, že jsi měla strach, že to byl zločinec a snad i vrah. Na čele znamení, že měl jak Kain, a vůbec jim neříkej,